Čau lidi, zdraví vás Olis, vítejte u natáčení našeho 7. videoblogu. Na začátek bych chtěl úplně s vámi omluvit všem za to, že 6. videoblog vyšel tak strašně pozdě. Neměli jsme nějak prostě čas, takže jsme měli vlastně za 3 týdny jsme dali 6. videoblog, takže byla tam trošku pauzička v točení, ale cvičení jsme nepolevili. Tak, dál bych chtěl poděkovat kulturistice.com, hlavně Mikovi a supertrener.cz Robertovi. Takže díky vám moc všem za podporu. Tak jestli si mohli všimnout, mám naše nový oddílový tričko. Že vypadají báječně, takže dneska to bude stylový trénink. Bohužel jdu cvičit sám, protože kluci to mají teďka všechno dotočený. Já kvůli tomu, abych se něco ještě vyzkoušel v té výbavě, tak jdu trošku jinak než kluci. Budou mi tady asistovat moje Dave, Carlos a podobně. Takže pokud se dál a normálně uvidíte tady v tom 7. videoblogu zase na všechny kluky. Přijdou brutality, dneska je teda středa, 23. A v sobotu přijdou brutality, bude tady zase Jana Šruc, Monča Rovnaná, Dave. A vlastně všichni kluci už budou úplně doplné jedničky, takže bude to mazec. Takže díky, že nás sledujete, díky moc za podporu vám všem. Máme neuvěřitelný počty sledujících, takže jsem strašně rád. A asi to lidi baví, no. Nevím, jestli se baví na to koukat, jak jsme tragický, protože hodně lidí nám píše, že to je super, ale taky hodně lidí nám píše, že to je úplně na hodno, no. Ale ty se nám píše, že je to na hodno, tak ty neřešíme a to asi jako člověk nesmí řešit, jinak by nedělal nic. Takže díky moc, koukejte se, čáko. Thank you.
tady sedmý videoblog. Já jsem šla základy na dřeb 210, tak možná těch 210 začnu. A bench, to byl takový pochybný, protože bylo špatně naloženo. Ale budu začínat na stovce. Do závodu už půjdu jenom základ na pozvet a pak to tam nesedem na Slovensku, takže držte palce, čau. Čau tě! Takže bohu příště. Dneska točíme poslední předsoutěžní videoblog, takže poslední trénink před soutěží před mistrovství Čech a Slovenska na Slovensku. Dneska točíme základy, přijeli se mi externáci z Srážit i Růzky. Takže lidi dneska máme v našem videoblogu tak trošku hosta. Vítám tady Franka alias Vojtu Marhoula. Pokud jste četli třeba článek na oselek.cz, jak vlastně vzniknul celý Metal Power, nový bor, tak se o něj dočtete. To je člověk, vlastně, s kterým jsem začínal dělat trojboj někdy před 6 rokama. 4 roky jsme byli vzájemně se sparingy a potom se na to musel vysrat kvůli vysoké škole a podobně, takže tady vidíte Franka, až nebudu závodit já, tak bude závodit on, takže se vlastně changeman, akorát videovlogy budu točit studia. Ten je v kategorii 140+, takže řekl bych, že nejtěžší trojbojař u nás v Čechách v současnosti. Bohužel, ale bohužel. Nejlepší taky. A je to 17. Co teď, 17. A je 17. Jak jste slyšeli. Starší pán už. Co? Schod? Jdu. Pojď ještě dolů, ještě. Pojď na hůru, pojď zaber, zaber. Drž to, odložit. Dobrý kurva. Takže příště uvidíte další videoblog, tak to bude už ze soutěže. Budu vlastně točit ten Road to Slovakia. Ty to tam budeš točit, jo? Takže uvidíte, jak se tady táže koudy, budete všechno točit. Takže já udělám jednak videoblog a potom budou samozřejmě nějaký trailery z pokusů všech lidí. Takže se těšte, udělám potom určitě video košnému, který tam bude, nějaký bomby, možná rovnici, ale samozřejmě všem ostatním z našeho jakoby Metal Power. Díky, sledujte dál. Tak, Koudy se tady oblíká do dresu. Má menší než já. Teda zatím má furt větší, protože já zatím žádný nemám. A zase to má rabínko. To je nejlepší. Tak, teďka tady pěna motá roba do bandáží. Zatím je to s asistencí, protože nechcem kluky stresovat s tím, že by si to zavázal nějak špatně. Tak. Takže si myslím, že to je pro ně docela příjemný, když jim dováží někdo jiný. Tak příjemně to šimrá, ne? Užívá se to je jasné. No tak co ty, Káco? Dobrý, ne? Jo, já jsem spokojený, konečně jsem to dal tu hloubku 70 kg. 70 bylo úplně parádní, to má nevejde. Když jsme to dávali tady v kleci, tak to, ta hloubka nebyla dobrá, teď to bylo fakt skvělý. Neboj se, pojď dolů, prosím, to normálně dolů ještě. Pojď nahoru, zaber, pojď. Podloží. Do kolik chodí, sám se neškodí. Dobrý. Jo. Já chci, že 80, jo, ale tak krásně čili. Jo. Protože jsme taky chtěli ukázat, jak ten trojboj vypadá z té takový druhé stránky, když prostě není den a nějak nám to nejde. My máme se za co stydět a nic nechceme jakoby spávat a skrývat, že budeme jenom nějaký bomby, super výkony. Prostě videoblog je o to, že točíme, jak to přichází. Takže když byl prostě špatný týden, tak jsme natočili špatný týden. Někdy víc na bránu, to znamená ani netrénovat se a na to mrdat.
dát dožrat, vole, chipsy, takovýhle věci a on to půjde na hodu. Základ byl Koudy a Pinda. Hráškovi to moc nejde, protože má bordel v palici. Ale píču. Ale na závody samozřejmě pojede bomby. Ale, kluci mají super náklady. Nevím, jestli tam seš. Půl 2.20, když tam vypadnou. 2.20 základ, 2.30, 2.40. To půjdu prostě, to dám. Se s námi osadím, to se s námi tady, které učíte. A co vy si o tom mluvíte? Cože? A co vy si o tom myslíte? Caj? Co jsi říkal o těchto tajčů měj? Ne, že vole to, že půl 2.40 prostě na závodě. A to se s náma vsadím, vole, o pičku kataráku. A když to nedáš? Co? A když to nedáš? No, tak se bude muset, vole, všem, ale uvidíme, kolik bude počtu slednutí a všem, vole, když se na to koukli, zaplatí tatará. Takže to, aby se rozřezali, tak tři krávy, vole. Minimálně. No, teďka se prostě přesouváme k benchům. Já stále mám drezy, vole, z bandážní ho zabilo, udělal jsem píčovinu. To bude zajímavý. Ne, to tak. Mě to bude zajímavý, já jsem zvědavý kolik. Absolutně mám pár o tom.
On vůbec nemá o trojboj páru, to jste si asi všimli. Vůbec to nemá páru. Děkuji moc za pomoc. Po dvou letech si zase čuknul trojboji. I když jenom jako divák. No to super zážitek. Takže díky ti, jako když se na video blok, jo, jenom to říkám. Jo, čus. Co si o tom myslíš dneska ovšem? Já, dobrý, no. Ale hrášek. To je dopadne. Co si o tom myslíš, Zeus? Mlčí. Radši mlčí, vole, protože nemá slov. Pinda má tady stylový ty, co jsou nějaký baletky? Co no? Baleťácký boty. Co to je? Návleky, ale funguje to. Takže doporučuje 9 trojbojařů ze 10. Ale musí být vlog těky, no, jestli nepáč. Nezavadí, nebudu naštrat. To dám. Budeš tam kameru a vidět to na polu? Ne, já si to dám, já to potřebuji dát. No, odstříkníme. Půjdeš mi helgel, jo, jestli ne. Dobře. Jo? Tak jo. Takže hrášek jde poslední pokus na bench. Mám u něj helgel. Počkej mi, no. Dobře, jo. Tady jste to viděli. Tak vám to řeknu. Vítejte. Vítám vás. Čapni to, prdel dolů! Hlavu nahoru, to je ono, táhni to dozadu! Vole. Takže čau lidi, skončil se mi Metal Power videoblog. Učíme se s váma, sledujte náš další videoblog, to už bude závodní. Tohle to byl videoblog, vlastně poslední předsoutěžní. Viděli jste nějaký hráškovou bombauty. Teďka samozřejmě u nás dodávají střihovánky. Větší mrdy, prosím. Takže mějte se pěkně, sledujte nás dál, díky, že nás sledujete a uvidíme se u 8. videoblogu. Díky, čáko. Ten by vypadal, kdyby dělal vajíčko. A super vždyčky, píke, 3 kilánce. Když si tam sám to vypadal na hadejce. Čáko. Спасибо.
jsem to správně, ale dneska na Slovensku mi zmátlo. Tak, pěkně se dlouho neholil. Pojďo! Tak my jezdíme na pupek, že jo, Benče, takže... Krátká dráha. Já přesně ono. To je přesně ono. Ale Pindo, ale fakt se ohol, protože ti není vidět do očí vůbec.